Ahoj, lidé dobří. Máme 2. května. Minutinku. Zamyšlení pro dnešní den s názvem Milující trpělivost. Trpělivostí spasíte své duše. Trpělivost je výslednicí pokory a lásky. Přibližuje nás co nejvíce božskému trpiteli. Trpěl, poněvadž miloval. Odtud naše heslo, milující trpělivost, je krásná. Trpí a nepřestává milovat ani Boha, jenž to dopouští, ani člověka, pro kterého trpí. Dokonce ani toho, od něhož trpí. Trpělivosti se jistě dostane zvláštní odměny na věčnosti, poněvadž je to ctnost nejobtížnější. Svatá Mechtilda praví, tekoucí světlo božství, trpělivost zpívá nejkrásněji nad všechny kůry andělské, neboť andělé trpělivosti nemají, jež to necítí žádné trýzně. Trpělivý má i bere slov svědectví zvláštní síly a dokonalosti. A netrpělivý, vidíš-li netrpělivého, ani tě nenapadne řadit ho mezi dokonalé. Milující trpělivost. Bůh ji nesmírně miluje a nadmíru odměňuje.